Myslím si, že v obecné rovině ten seminář asi naplnil své poslání. Teď dám ještě možnost jednotlivým kolegům na závěr shrnout svůj názor, řekněme, přijmout jakési poselství. Jakkoliv bych nechtěl, abychom uzavírali účet bez hostinského a sázeli se, jak to s církevními restitucemi dopadne. Každopádně vás, pánové, prosím, abyste se na závěr každý chopili slova. Tentokrát to vezmu obráceně. Já myslím, že většina byla řečeno, se nejvíc líbil ten závěr, který mluvil o tom, že jsou pozitivní očekávání. Z toho plyne i určitě nabídka všech subjektů, i těch, kteří tady nejsou zúčastnění, k pomoci s celou tou záležitostí. Určitě si myslím, že ta lesnická veřejnost i ta dřevařská veřejnost ocení rozvahu při přebírání majetku a následné nastavení těch pravidel, jak se s ním bude zacházet. Takže pro mě ten seminář určitě splnil svůj účel a já všem církvím a ostatním restituentům přeji hodně zdaru. Tady bylo řečeno, že ty noví restituenti samozřejmě budou začínat od nuly, zejména ekonomicky. Já bych chtěl za SDP vyjádřit přesvědčení, že kde je dobrá vůle, tam se cesta určitě najde pro naše malé a střední firmy. Jednou z mála výhod, kterou mají, je vzdálenost dopravy z lesa na pilu, protože mnoho našich pil leží doslova buď uprostřed lesu nebo někde ve bezprostřední blízkosti a samozřejmě tuto výhodu mohou využít z hlediska cenového, protože pakliže velká pila musí nakupovat řádově 100 až 150 km, musí tu dopravu zaplatit, ta malá pila samozřejmě platí jenom tu krátkou dopravu, čili je životně důležité, aby především subjekty, které jsou u toho zpracovatele bezprostřední blízkosti, nějakým způsobem získala k dodávkám dřeva. A chci vyjádřit přesvědčení, že určitě pokud tady bude ten problém s penězi, že i ty malé a střední firmy, byť jsou dneska ve velmi těžkých finančních situacích, najdou nějakým způsobem možnosti, jak překlenout ten začátek toho podnikání, tak aby ten restituovaný majetek mohl rychle začít těžit, dodávat na pilu a aby dostával zpátky peníze. Já ještě jednou bych chtěl poděkovat za pozvání a protože tady už téměř všechno bylo řečeno, tak jenom popřát nově hospodařícím subjektům mnoho zdaru a ještě jednou nabídnout v jakémkoliv směru naší spolupráci. Já bych si jenom dovolil na závěr zopakovat to, co už jsem tady připomenul. Svol celou dobu své existence, celých 20 let, podporuje dokončení všech restitucí. Samozřejmě podporujeme od začátku restituce církevního majetku, a to nejenom z toho důvodu, že víme, že církve v minulosti patřily k velice dobrým hospodářům v lese, ale z toho důvodu se tady ukazovalo na začátku, že dnes je tady 60% státního lesa. A ta pozice nestátních vlastníků, jak jste tady z mých úst před chvíli slyšeli, je velice, velice slabá. Tak bychom byli rádi, kdyby ten nestátní sektor v této oblasti byl posílen. Děkuji. Já snad slovo na závěr v tom směru, že a je to určitě majetek. Je to majetek, který nejde odstěhovat na rozdíl od nějakých fabrik prostě za levnější pracovní silou. A my to vnímáme tak, že to je prostě potenciální příležitost. Pokud ten vlastník bude racionálně přemýšlet, tak přichází nebo přijde do prostředí, kde fungují vazby nebo mohou fungovat prostě příležitosti. A existují tady struktury, které jsou připraveny v tom pomoct. Jak ve směru zpracování dříví, tak ve směru prostě toho rozběhu, poskytování zboží, materiálu a služeb. To je, myslím si, ohromná výhoda třeba proti těm 90. letům, kdy se všechno přetvářelo a kdy všechno rostlo na zelené louce. Takže tolik asi z mé strany jako pozitivem. Já jako člověk, který je zde zástupcem spolu s panem děkanem Mendelovy univerzity v Brně, si dovoluji vyjádřit, že v
budoucí správci církevního lesního majetku budou u nás v budoucnu stejně dobrými profesory, jako tomu bylo v případě profesora Konšela a dalších, kteří naši fakultu zakládali a kteří v podstatě na církevních majetcích jako správci vyrostli. Tak, já děkuji pořadatelům za uspořádání tohoto semináře i všem řečníkům za nabídku pomoci a spolupráce. Já v té oblasti jednání o církevních restitucích působím již hodně let a nemohu si nespomenout na jeden začátek semináře divadla Járy Cimrmana, kde začíná s toho, také v tomto roce slavíme 100 let od narození génia. Já jsem vždycky říkal, i v tomto volebním období definitivně už budou vyřešeny církevní restituce. Zbývá mi než doufat, že v tomto volebním období to říkám definitivně a naposled. Takže děkuji za pozornost. Já děkuji všem vystupujícím, všem vám, že jste si našli čas. Bylo to první a pevně věřím nikoli v poslední seminář tohoto druhu. Podle mého názoru může pan kolega mít pravdu a můžeme se dočkat uzavření restitučního procesu v České republice. Cokoliv bych dodal, by rozmělnilo váhu slov, se kterými se tady s námi kolegové loučili. Snad jenom za Lesnickou a Dřevařskou fakultu jako vzdělávací a vědecko-výzkumnou instituci, že restituce též podporujeme, spatřujeme v nich jistou naději. Konec konců bez té naděje bychom nadále nemohli vychovávat lesní inženýry a lesní inženýrky, byť jejich uplatnění momentálně třeba v České republice není takové, jako bychom si přáli. Takže ještě jednou všem vám děkuji za pozornost a dnešní seminář končím. Shledanou.